vás jdeme do dnešního videa, vydej si. A co v čem? A dneska budeme dělat nějakou challenge, tak vysvětli pravidla. Dělej. Jo. My budeme hrát pravda nebo úkol. Můžeme jít trvnout na to. Takže, pravda nebo úkol, tady si. Úkol. Dělej stojku. Ale nedupej, jinak mě to bude Koukej, já mám červený kalhoty. Ale oni jsou černý. To je jedno. Ví to, že jsou sem? Škoda. A še pomoty, Ženя. Trebaš ti pomohti. Treba ti to Treba ještě šos pomohti. složitý. Treba iść pocztą pomoct. Treba. To je asi stres, to nevíte. Jenom my jsme trošku tak odlišné. Šupnice. Tady je skříň. No. To jsi nikdy neudělala zub. Jo, úkol si chtěla. Rozbál tam. A samara chceš? Jo. Tam není vidět reálně. Ale čekaj, já to potřebuji zub. Jdi. Dáš mi jednu a ty si taky dáš. Díky. Dobrý to bylo. No tak pořádně nelže. Je pravda. Máš rada. Měla jsi rada. Už to z tebe někdy vypadne, nebo jakože... Toho člověka. Ale kterýho? Dobrý. A toho druhýho? Koukal se na naše videa? Ne. Škoda. Ten druhý ne. Ten první možná. Který? Jsou dva, ne? A jo. No, teď já. Pravda nebo úkol. Bylo lepší, kdyby jsme streamovali, ale já nemám Moucha. 50. A ne úkol. Pravda. Co teď? Já mám pravdu. Jo. Máš radši mě nebo Burgulášovou? Vrgol nebo Burgulašové, tak to je asi... To je... Mám ve sredu na stejno. Tak. Jo. No, dobrý den. Naschledanou.